Ondřej Salvet přišel do Koloděj před 3 roky. Ve srovnání se svými předchozími působišti našel místo, které ho oslovilo na první pohled. Když jsem přišel, tak jsem spatřil farnost, která byla velice aktivní. Poznal jsem se tady se spoustou zajímavých lidí a měl jsem dojem, že jsem přišel do kolektivu, který očekává mou přítomnost a který zase naopak nabízí spoustu možností, které bylo možné využít. Z titulu církevního představitele se snaží svoje síly napřít především k podpoře tam, kde je třeba. Nechybí ani vzdělávání. Snažíme se především na pomoci lidem, aby se vzájemně více seznámili a aby se navzájem podporovali v dobrém způsobu života. To znamená, aby rodiny držely pohromadě, abychom věnovali pozornost lidem, kteří jsou nějakým způsobem osamocení nebo handicapovaní. Pořádáme setkání pro matky s dětmi, pořádáme různé vzdělávací schůzky, které mají taky duchovní charakter. Ta fara slouží jako komunita, slouží důchodcům, dělají se tam poetické večery, přednášejí se tam básně, promítají se filmy. Je to opravdu úžasná věc. Výrazným způsobem se farnost snaží podporovat děti. Integrujeme do toho procesu třeba i děti z rodin, které třeba neměly úplné štěstí, různé roztržené rodiny, sociálně slabší děti a tak dále. A to mě obrovským způsobem těší. A ty děti vytvářejí tak skvělou partu pod vlastně místním farářem a paní katechetkou, že spolu prostě tráví víkendy, jezdí spolu na kola, chodí spolu do kina a takhle se skutečně vytváří komunita. Takže musím říct, že farnost v Kolodějích opravdu žije.